omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 889, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov, pravidelný příjezd ve 12:37, který dále pokračuje ve směru Pluhačovice, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 889, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov, pravidelný příjezd ve 12:37, který dále pokračuje ve směru Pluhačovice, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2505 společnosti Leo Express ve směru Hanušovice, pravidelný odjezd ve 12:42, odjet od druhého nástupiště z koleje 4A, východní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, zpožděný rychlík číslo 889, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov, přijede k prvnímu nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve